I mladá generace se zachovala velmi sluchy a svědomitě. Tady jsem dneska šla tady kolem vlakového nádraží v Kolíně, tak tam takový mladý, sympatický, až 25-letý mladý s dredama. Si představte, seděl na lavičce a on se tam bočkoval přímo venku na kolem. Jsem říkala, že neuvěřitelný, že ty mladí lidi jsou takhle svědomitě. Pyšně prošla kolem mě a říkám, společně to zvládneme. Postavila naprosto čelem a já celé ten rok a půl, co jsem byla doma, tak jsem přemýšlela o tom. Ano, až to, že jsem přemýšlela, jak pozastavení, jsem přemýšlela o tom, jak se zbavit toho koronaviru a nakonec jsem to vymyslela relativně nedávno, jak se začal množit všechny ty mutace, to alfa, beta, gamma, delta, tak jsem si řekla, že úplně nejlepší varianta by byla, když by se koronavirus skřížil s Českou poštou. Ale co myslíte, že nejde mohu večerat, to byste měli zaručenou jistotu, že ho nikdy nedostanete. A když už by se o to pokoušel, tak by vám hodil lísteček, že vás nezastihnu. Přemýšlela, tak jsem dospěla ještě k jednomu závěru, že koronavirus je snad jediná věc z Číny, která vydržela takhle dlouho. Takže když si koupím něco z Číny, tak je to na měsíc, na dva maximálně, tohle svinstvo se drží už rok a půl. Vy jste byla čurat? Tam tady pokropila prkínko. Já to samozřejmě dám radu na závěr. A má rada dnes. Načerte se do sytosti, z masa musí zůstat kosti. Žerte, žerte, žerte a hlavně se neposerte.